Já jsem vždyckem to projít, já je sranda nějak zvenku. Vždyckem se to dá projít, ano. Tou korbou tam dál, to máte napsaný potom. My ne. Že to prý nějak nejde zavřít, když tam je nějaká pojistka, musím... Není. Pořádka nebo co? Thank you.
Ale
Hráč Plzenec 1-7, Vladimír Střelovič zahrát Šánek, za Plzenec Antonín Lisík 3x, Lajbol, Nekolán, Cink a Šulc. K dalšímu zápasu se připraví hodní stavby s Košičkou. Ten zápas to bude?